Čau, já jsem Zuskis, vítám tě na tomto kanále. No, dneska to je video, kde budu komentovat, co budu dělat na tomto kanále a co budu natáčet na tomto kanále. No, takže na tomto kanále budu natáčet především hry, protože to je gaming kanál, logicky. Budu natáčet hororovky, funny hry a nějaký hry, které mě naštvou. Nevím, jak se to říká, asi range. No to je jedno. Každopádně na tomto kanále budou 3x týdně vydávat videa v úterý, ve čtvrtek a v sobotu. Takže nemáte o co přijít a videa budou skoro furt. No, to je jedno. Nebudu to dál okecávat a rovnou vám řeknu důležitou zprávu. Pokud budete chtít, abych se zahrál jednu hru, tak mi prosím napište do komentáře, já vám na ten komentář dám srdíčko a ještě vás označím ve videu, kde jste mi napsali tu hru. Tak. A to je asi všechno, protože myslím si, že toto video není moc zábavné a furt tady jenom kecám. Takže jo, uvidíme se v příštím videu a zatím zdar.